50leté výročí oslavil Svaz zahrádkářů v Hati. K tomuto krásnému výročí se konala komorní oslava. Oslavují 50 let od založení. Od první zmínky, která proběhla v Hati o zahrádkáři, to znamená, mají své abrámoviny. Takže bych jim chtěl popřát, aby byli tak aktivní, jak byli doposud, tak perfektní vždy ve všem, jak byli doposud, a aby z ničeho neslevili. Odpoledne bylo zahájeno přivítáním hostů a minutou ticha za přátele. Zástupkyně spolku pohovořila o vzniku a minulosti svazku. K nahlédnutí byly fotografie z uplynulých období. Starosta obce předal pamětní plakety a listy vybraným a oceněným zahrádkářům. Nemohu opomenout a poděkovat zahrádkářům za jejich činnost, která spočívá v tom, že každý rok nám osekají a oklesní stromy alej ke kostelu. Připraví nám krásnou výstavu na Hacký krmáš. Samozřejmě, že se zúčastní tradičních dožínek. A v neposlední řadě musím vzpomenout i letošní den obce, kde byli velice aktivní a znovu se podíleli na pořadatelství tohoto dne obce. Smutné bylo předání plakety in memoriam panu Paskudovi. Bohužel je to týden nebo 14 dnů, ale i tak to přeju za tátu. Děkuji. Hati, Lenka Racko.